Ahoj, já se jmenuji Míša, je mi 7 roku a jdeme hrát Troll Story. Vidíte tady Troll Face? Kam to jsem? Hele, ruce na hlavě. To neznání. Doufám, že to není ta hodně příšera. Ty vole! Kurňa! Dej tam! Jdi. Jo. Jsem bohatý. Doufám, že tady nebudou žádní grunti. Nebo brunti. Nebo ten speciální, ten ani napad. Je. Nějaký naháč. Hezký penis. No ale není nějak velký ten Josef. Ty kráso! Ty! Ne! Krás. Tak zase. Doufám, že se tu zase neobjeví. Je, tu je nějaká... To je nějaká dýka. Nějaký Josef velký. A krypová hlava. Je klíč! Kurňa, pomoc! Ne! Dělej! Tak jak se sprintuje kurňa. Já tu jsem! Ty! Ne! Ty! Josefe! Jdi nahoru. Že by mám odsunul... Počkej. To je nějaká obrovská bedna. Můžu odsunout? Je za ní něco? Je. Moje vrátka. Jak byste se do nich mohl vlézt? Nějaký stoj. Au! To bylo. Ty krása! Najdu otevřít dveře. Kluč. A krypová hlava zkusím. A díku? Ne, nejde nic. Pan Kostrč. Jak se máte? Co to je? Paka. Že by to otevřelo nějaké dveře? Tak já nevím. Možná? No jo, otevřel. Trollface. Ty kraso. To je. Zkusíme prostřední. Olej.
Alexander. Paka? Nic nedělá? Hej. Další paka. Nic nedělá. Nevím. Jdu zpátky. Tam ne. No tak. Tebe ti půjdu. Ty, ne! Krutí! Drám. Dopis! Beru ho teda. Ty! Kráso. Co je? Nemůžu printovat. Doufám, že nic nepřeskočím. Co to je? No, je to vyhrané. Nazdar!